myslíš, že třeba měli jste, že teda třeba ten nánosník by má být takhle, tam byl asi ty potom. Tam všechno udělá s pobyškou. No, to tam případně mohla ukázat. Podhrdelník, že se vejde ta pěst. Hrečka nějaká prkena. Uvolni se trochu. Vy se divíte, když by si dotečel video. No, ale bys už měla ty chrániče, tak teď bys mohla odcházet. No, jak si tak musíš zase uvázat. Jo, na chrániče to je bára. To by se střídáte? Ne. Ne, Bára špatně. Je vidět gymnastická průprava.